Tak, dneska chci vyzkoušet, jaký je rozdíl mezi těma dvěma baterkama. Tatu 1.3 130C verze 4.0 versus Ministar 1300 Mach 120C. A schválně, která baterka pokoří rekord 160 km v hodině. Uvidíme to pak na pomocí tady toho GoPro, který má v sobě GPSku. Tak. Jako první teda můžeme vyzkoušet tu CNHL Ministar, tady tu baterku, jo. Tak uvidíme, jestli tam padne ta 160, jo. Tak, připravit, pozor. Nevím, no. Mně to nepřišlo, že to moc pálilo zrovna. Uvidíme. Podíváme se pak doma na GPSce. No, tak na tu druhou baterku budeme muset chvíli počkat, nebo jako vždycky, když vytáhnu drona, tak prostě začne chcát, že jo. No. Takže musíme počkat prostě, no. Dobrý, no, takže dřepím v autě, viď, protože zase tady co prší. Takže se tady můžu okrát tak čumět z okna. No a nevím, kdy vyzkoušíme tu baterku, no. První jsme zkusili tady tu CNHL. No a nic moc, co? Tak uvidíme, jak se, jak na tom bude tady ta tatu, no. Verze 4.0. No, takže pršet nepřestává. Takže dnešní test asi trošku přerušíme a pojedeme se podívat do podzemních garáží a tam otestujeme tuhle tisícovku. Ta je lehčí a dron se chová svižnějš. Když pokud nebudeme používat max plný plyn, tak vydrží docela i dlouho. Takže jedeme do garáží. No, garáže byly zavřený. Tak jediný místo, kde se dá v dešti lítat, je tady ta hala. No, dřív to tady bylo jakoby čistější, no. Tak zkusíme tady tu jednu baterku vybít. No, uvidíme, co se tady... Snad to nerozbijeme o ty šutráky. Yeah.
Mám ještě jednu, tak se proletíme ještě jednou. Čekáme, než se zase v brejlích zapne nahrávání. Jo, už to jde. Tady je auťáka, no tak to zkusíme, ne? Přestalo pršet, tak toho využijeme a zkusíme tu Tatu 1.3 verze 0, verze 4.0, zkoušíme to tady, no. Když teda zvedá se nějak vítr. Sakrbe. No nic, nemáme ani celý den, takže jdeme na to.
domů a koukneme se na tu GPSku, kolik jako je tam, kolik nám ta GPSka jako ukáže. No. Tak, to je zatím všechno.